121, zaplní stol, příjem. Celý stol, budově došlo k požáru, jednotka, kde je nasadě splněn útočný proud, jednotka na plusku, zaplní jsem se 21. Uzavřeli provedli uzavření elektřiny a plynu do budovy. Zaplní jsem se 21 příjem. Dejte mi jeden klínek, jestli je volnej. Dodá 511, teď se potvrzují příjem.